Číselný obor 0 až 100, počítání po desítkách, geometrie, strana 7, cvičení 3. Přečteme si zadání. Rozhodněte, zda jsou obrazce osově souměrné. Správnou možnost označte křížkem, u osově souměrných obrazců narýsujte osy souměrnosti. Hmm? Takže je tento trojuhelník osově souměrný, to znamená, pokud tam narýsuji někde nějakou osu, nějakou čáru a ohnu ten obrazec tak, aby se jedna strana obtiskla na druhou stranu, tak je osově souměrný. Tak, hm, ta osa určitě nebude ležet takto. Ta nebude vodorovně, ta bude svisle. A já si myslím, že tady uprostřed pokud narýsují osu, jdeme na to, tak je to ano. Tak, tato strana se obtiskne na tu nebo obrácení. Podívám se na řešení. Hm? Máme to správně. Jdeme dál. Písmenko A je osově souměrné? No, takhle vodorovně asi ne. Ale opět, pokud to, pokud dám svisle pravítko a tady prostředkem narýsuji osu, odložím pravítko, jak vidím, že se mě to písmenko A na sebe může obtisknout. Nebyl jsem úplně přesný, vy budete přesnější. Já říkám, že písmenko A je osově souměrné řešení. Ano, máme pravdu i osu máme skoro stejně narýsovanou. Tak a jdeme dál. Písmenko P je osově souměrné, no ať se dívám jakkoliv Vodorovně, tak když bych to takhle přehnul, tak tady mi chybí tohle. Když bych to dal takhle svislé, tak tam na druhé straně by mě chybělo tady. Ne, nevidím, nevidím, není. P není osově souměrné. Řešení není. Správně. Takže vy se ještě jednou zamyslete, zkuste dorýsovat osy souměrnosti, no a hledejte jiná písmenka, která jsou nebo nejsou osově souměrná.